chrastavskými hasiči jsme se vydali na jejich společnou akci se zdravotnickými záchranáři Červeného kříže z Liberce. Tou akcí bylo cvičení zásahu u požáru v jeskyních a dopravní nehodě v areálu Pekelných dolů u obce Velenice poblíž Zákup. O tomto zajímavém místě nám vyprávěl viceprezident Křižák z motoklubu Pekelné doly. Tento motoklub je provozovatelem areálu. V současné době se nalezáte v Pekelných dolech. Jsou to pískovcové jeskyně, které jsou v blízkosti obce Velenice. Pískovcové jeskyně patří soukromému majiteli. Motoklub Pekelné doly, který má shodný název Pekelné doly, má zde, dá se říct, domovské právo pouze. Motorkáři vlastně, dneska už můžu říct, z celého světa mají tu výsadu, že mohou do těchto prostor bezplatně přijet, zde přespat, občerstvit se od května do začátku listopadu. Otevírací doba je vlastně od středy do neděle. Uvnitř jeskyní jsme viděli několik podí. Jaké akce na nich pořádáte? Pekelné doly provádí jak hudební produkci. Několikrát do roka jsou motorkářské akce, jako je probouzení, usínání, svěcení motorek, a je to většinou spojeno se spanilou jízdou po okolí. Večer po setmění se zde provádí ohňostroj. Vraťme se ke cvičení samotnému, kvůli kterému jsme s chrastavskými hasiči přijeli. V rámci příprav bylo nutné namaskovat komparzisty, připravit zadýmování a malý požár, nainscenovat raněného horolezce a ještě záchranářům připravit komplikace v podobě spadlého stromu přes cestu, padajícího kamení i zavřené kovové brány na příjezdové cestě. Dobrý den, tady se něco stalo, tady asi hoří, něco vybuchlo, jsou tady raněný, je tady zakouřený prostor, mohli byste prosím vás přijat? Všechno v pohodě, jo? Běžte už vynášet ranění, koho tam hledujete, všechno poroste sem. Tady si to bude všechno nějaké plemený kříž, jo? Jsme připraven. Já jenom čekám na signál, tam je ta chlapka. Připravený.
připravit. Všechno připravit na nosítka. Vážným výkonem kaskadérů byla inscenovaná havárie motorového vozidla. Jsou tady tři lidi. U řidiče, aby se otevřel dveře a to, aby se dostali na kapotu, aby se jí podala baterka, jasný? Jak tady? Vy ochrání to samý. Chtěl bych se vás zeptat, jaký účel dneska měla tato akce, co to vlastně bylo za akci a jestli splnila vaše očekávání. Tak dnešní akce je odborná příprava zdravotnických záchranářů Červeného kříže a dobrovolných hasičů SDH Chrastava u Liberce a smyslem této přípravy bylo vlastně prověření akceschopnosti a spolupráce těchto dvou složek při mimořádné události, to znamená ta, která byla tady nasimulovaná, tak aby to odpovídalo trošku realitě. Já jsem úplně nadšený z toho, jak ty lidi k tomu přistupovali, jak hasiči, kterých bylo opravdu málo a měli toho teda nejvíc na práci, co se týče zabezpečení toho prostoru, který vlastně byl ohrožený, a i zdravotníci, kteří vlastně zachraňovali ty lidské životy společně s těmi hasiči. Úplně jsem nadšený. Tak já vám děkuji za rozhovor.